si věřili. Speciálně teďka ještě tam pikli toho Magnuse, takže ten Ember, i když tak bude mít ještě extra clear. Takže rozhodně ten MPL se nebude mít dobře, co se týče těch iluzek, no, v této hře obecně. Ale... Vidíme nějaký rychlej port od Riora na top, tam pokládat tuhle z toho pseudowardu. Furt si nejsem jistý, proč ty offlaneři portěj na tu linku, když položej prostě tu vardu tak, kterou by položili, i kdyby tam šel prostě normálně z báze. Jako nevím, přijde, aspoň mi to tak přijde, jakože. Že když už portím, tak tu vardu chci položit někam víc deep, mě přijde, jako, ale tak OK. Whatever. Já nejsem profesionální hráč, tady nám nějak Jesse Wash s Night Stalkerem smrdí na midu. A tady možná Pilot Die potká Kvopu. A nepotká. Tohle je docela YOLO style Night Stalker, jakože ukázal, že má botu, jakoby, takže whatever. Vidíme double block pull campu. Tady mohla být Kuba v problémech. Přijde Sleep? Nightmare? Ne? Nepřišel? Dal jsem Nightmare do chainu. Ale tak. Žádnej damage nebyl udělen. Tady na to byl misery. A bude to trojlinka? Agresivní trojlinka od Secretu. Kde bude Ember, Bane a Beastmaster. Sebal. Možná Beastmaster teda půjde na top. Na dvojlinku, hádám, asi teda. To mi zarym, OK. A moc nevím, co se to týče bude dít, ale whatever. Whatever. Máme tady carry kvopu. Na midu máme PL-ko proti Windrangerce. Nevím, co se děje lidi, nevím, co se děje. Hra je těžká. Kapal nám kurýr. Papi. Nekecej. A vedle. Jde nám skapal papi tady o sniperové psem kurýra, jako really? Ne, Envy v problémech. Les tíká, ale ten nedotíká, mezi tím Pylida, ten bude first blood dole. A ještě hodně kvopa tankuje tu creep wave. Takže kurýr pro Secrety, který od sniperoval tady podle mě ten Pesan, ale nejsem s tím 100% jistý, protože nevím, kde jinde by mohl chcípnout. A tady byl ten ready Pesan, takže čuník udělal práci. Na tím dole Pylida bude byl first blood pro Minesky. Jakože jak z 15 damage mohl odkliknout kurýra, jakože. Když by to šlo vrátit, to bych fakt chtěl vidět, to jsem fakt mysnul. My se pak podíváme na replay, protože to mě fakt zajímá. Na to po ten Magnus s dvojkovým skewerem proti Darkseerovi. Výha na midu proti PL-ku, jakože, OK. Tady nějaký fight Warunu. Přichází tam i rotace od Kvopy. Nějaký fokus na Bane, ale to podle mě nebude stačit. Ještě jeden popade hezky na ten high ground tady klikovat, a to podle mě nemělo stačit, pokud Bane se tam nevrátí. Ještě dva sticky týča. Ale to nebude stačit, dobrý. Tango pohýlovalo. Tím papi tady traduje hity. Julesem. A ještě s Kvopou. Čudník umřel za 30 goldů. A co všechno tohle se děje, tak mezi tím dole farmí Envy. Kvopa musí back do base. A Space Created hádám. To mě těší, že mi to líp než druhá dvojice. Ale tahle ta hra je taková zvláštní, že podle mě se to nedá ani nějak rozumně komentovat. Anyways, budu se snažit teda trošku víc. Když tady mám takhle velký laťky. Když se podíváme na lazity, tak mid máme vyrovnaný, co se týče carry pozice, tak tam je... Nebo takhle, mid máme vyrovnaný tak. Offky máme taky vyrovnaný a carry pozice máme mnohem líp na tom Envyho dole.
Protože Kvopa tady fightila po zrunu a Kvopa tady víceméně pod, no, sice získala first blood, ale potom neměla salvu, to znamená, že měla málo HPček, nemohla držet. A tohle je fakt zajímavá trojlinka, kterou tady vymysleli Secreti. Ten Beastmaster s Bainem a Ember Spiritem, fakt zvláštní, fakt zvláštní. Anyways, Nightstalker tady rotuje na horní linku, to je tady vyskoutěný tou observaru, ne, portí dolů. A mě rozjezd na Juluse, který byl trošku off-position od Secretu. Ještě tady Kvopa dostává hodně damage, vysátí od maina, ale to nebude stačit. Jenom si Kvopu vyharasou to, nemá žádnou salvu, ani nikdo jiný nemůže napůlovat, to vidíme, jestli tady něco přitáhne, Disruptor, ne, nepřitáhne. Kvopa bude furt nahitován, budeme se pomalu se healovat přes ty tanga. Enemy tady teďka rozjetej, už přichází noc. Ten Nightstalker teďka bude naspeedovaný. Huntra in the night, ale tady žádný kill se neudá. Víc Envy teďka si jde pro tu regenu, kterou mu tam vyskoutil Papi, takže Envy bude úplně v klidu, teď musí jenom počkat, až mu dotíká ten Shadow Strike. A jaj. Vezme to ten Bane, ne, tady Nightstalker, pardon. Nevzal, OK. Envy mu došla vlastní botla, takže ten se jenom bude botlit. Bíhá si, nakonec teda došel pro tu regenu on sám. Na úkor Envyho. OK. Nějaký pokus o shackle shot. Tady sleep dole na popu, zrušený hezky Julzem. A to nebude stačit, tam mají dost damage Secreti. Dvojkový braincap do jedničkových seker. A spolu s dvojkovým flagardem a dvojkovým sjeničenama byl dostatek damage na to, aby si sebrali tu kopu. Je pro ně v tuto chvíli docela dost důležitý kill. Podíváme opět na lázity, tak naše offlinky jsou na tom stejně. Midi trošku vede PLko, ale dole silně dominuje Envy na úkor Kvopy, takže pardon, že říkám jako Kvopa versus Envy, ale jakoby Raging Potato mě nepřijde jako úplně nek, který by byl vyslovitelný v této týče, takže budu spíš říkat Kvopa, asi bych si měl zvyknout, že budu říkat Ember Spirit na úkor Envyho. No jak to zkusím, tady máme Windrangerku, nebudu říkat Fíha, musím se to naučit. Nám Chewing dostal docela nahrasováno, další free creep za 33 goldů. S tím Beastmasterem by si měl Papi dávat velký pozor, protože jak ten Hawk, tak ten Chewing dávají docela velkou bounty. Speciálně na těch levelech, i na těch vyšších samozřejmě dávají ještě o to větší, ale... První noc to bude důležitý pro Nightstalkera, jaký dokáže využít. Enemy tady si hlídá horní spodní runu. Kuku dostává docela velký damage, měl si dávat pozor, musí tady poskočit. Není tam žádný follow do dalších vocí krytu a Kuku zajistil si tu runu, díky tomu se teďka v klidu vybotlí, vrátí se na mid, ale podle mě bude muset crowd botlit, protože už mu tam letí kurýr přesně z toho důvodu, aby si mohl refilnout tu botlu, ji vyhodí, dá si na toho kurýra. OK, tohle byl velký misplay, uvidíme, jestli si toho Kuku všimne, protože tu botlu nevzal. Je možná Nightstalker by mu měl vypingovat, že botlu tam furt nechal hozenou. Jop, dobrý. Botla najítá, takže dobrý. Všechno v pořádku. Tohle byl trošku opět nahitovaný NFC Shadow Strike. Ale Magnus. Proti Darkseerovi. Lead, co se týče goldu. Tady nám ale rotuje Nightstalker, ten chce využít první noci. Tím level 3 má dokonce nalevelovaný i Crippling Fear na to, aby když tak zabránil nějakému defenzivnímu skewru. A on šel nahozený, ale portí dolů. Takže nakonec ten target bude dole. Uvidíme, kdo to dole bude, jestli to bude Papi nebo Envy. Envy target, ten furt nemá ještě šestku. Přichází ten Nightstalker s tím štítkem od Darkseera a easy kill na Envim. S tím na midu VH trošku problémech. Ten Phantomman se tady docela znepříjemně výhově život na tom videu tím, že může zpomalit ty lensky. Víceméně ho nezajímá jakýkoliv haras, který mu tam Windrangerka dá na té lince. VH popuje Invis. Míří směrem nahoru. Že si jenom zajistí rovnou, Invis skončil, takže skončil vybotlením, takže tam žádný další možný potenciál nebude. Nějaký gank nebo něco takového.
Envy nám naportil na to, potom co umřel dole, nechal dole Papiho solo v úzovkách na offlince. Papi bere sekery na dvojku, OK. Čekal jsem, že spíš bude prioritizovat ten Call of the Wild. Toho čuníka a toho hoka. A protože takový ten trend těch Beastmasterů v této poslední době je, že mají 2-4-1 a potom dobírají Inner Beasta. Vidíme si, Papi bude mít nějaký v úvodovkách jiný build, přestože bude maxovat sekery. Na to pole, problém je Krior, bude použitý RP a tohle je easy kill pro Secrety, ještě pojištěný extra spiritem od Envyho. S tím na midu, tady trošku agresivně Pylai dají s výhou, ale tady moc nemají šanci nic mu udělat. Tomu Phantom Lancerovi, pokud to ten Phantom Lancer nepocení, samozřejmě nemá doppelganger, takže teď byl trošku, mohl být potenciálně v problémech, ale ten je dostává jenom nějaký slabý haras, vyházený spely. Mizej už po tom, co sejmuli top toho Darksteeda, tak rotuje dolů. Znamená, že teď se prohodí ty linky a on bude teďka ta ovka. V pravém slova smyslu. Lidi tady v pohodě lázitujou. Podíváme, tak tady ta dobrá Varda tady vyskoutí jakýkoliv rotace Secretů. To týče na tý midový lince speciálně ukazuje i to, co dělá výhry. Se podíváme na tu vizi jako takovou, tak mají tam tu perfektní kontrolu pod, na tu midovou linku díky téhle stý Vardě. Mizer evidentně využije toho volného času, který získal. Nepůjde teda nakonec tu spodní linku a bude teda jenom casualně stakovat v lese. Zároveň Papi stakuje enchanty. Je to tak, nakonec teda jenom dvojkový sekery a bude maxovat ten Call of the Wild, jak se dalo předpokládat. Přichází na mid, ale aby musel přijít nějaký šekl od výhry, aby tam byl buildkill potenciál a ani tak myslím, že by toho Secreti moc nechtěli divovat. Hej, Pylaida je docela naportil na toho, na chuligána a málem ho ta Kuopa byla schopná strestat, měla ready Sonic Wave. Kdyby se jí povedlo vyhodit a ještě s tím screenem, tak ten Bane by byl mrtvej. Takže casualní Space Created port na věž a zase hezky zpátky do base. Secreti využívají evidentně toho, že Misery s tím levelem už může farmit les. Tím jedničkovým empowerem. A OK. A to bude možná teďka teda ta priorita Secretů. Fajn. Proč ne? Proč ne? Envy pravděpodobně z jedničky pojede teďka travely. To bude ten jeho build. Je od nich nějakých 800 goldů. Bíhá, ten bude prioritizovat teďka Aghanim z jedničky. Teď čekám, že jakmile bude mít goldy, koupí si point booster. A Papi offlinka, to podle mě nikdo jen tak nečekal. Proč ne? Na midu připravený na stalker nějaký gank. Ale nemá noc, ještě dalších 30 sekund. Takže tady moc v tuto chvíli v podstatě jenom ztrácí čas, když se podíváme na perfektní vizi od Secretů. Mají perfektně rozmístěný Vardy. Podíváme přesně na jejich vizi. Tak vidí, mají kompletně safe Envyho na topu, protože tam může přijít jenom gank ve smoku. Plus mají zároveň i safe mid, to znamená, že oni teďka využívají farmy na všech třech linkách a plus ještě nesmíme opomenout Hawka, který ho mají tady. Tady přichází nějaká rotace na Miseryho, ale vyskoutěná tím Hawkem. Misery si v klidu pohlídá a backne dostatečně včas. Envy 50 goldů v tuto chvíli od Travelek. Ten bude moc výborně joinovat fighty přes Hawka nebo i přes Čuníka. Od Papiho, což je věc a synergie, kterou jsem nezmínil. A může potenciálně rozhodnout i některé teamfighty. Rozhodně bych měl zmínit i to, že třeba ve hře mezi OG a Virtus Pro se o něco stejného pokoušeli OG, když tady Miracle portil na Hawka Notailova, ale Notail toho Hawka tady zapomněl pohnout, tím pádem Miracle tripnul mezi stromkama, to už bylo úplně v late game fázi, kdy už měl Miracle repíra, byly mega creepy a ta Giro tady ztratila 5 sekund. Tím, že byla trepnutá ve stromkách, než ji někdo osvobodil force stavkou, takže... Je na topu smoke od Minesky.
přichází noc, jsou připravený panišovat, ten 5-sekundový silence dělá hrozný divy, speciálně proti Emberovi, který tím pádem ztratí svůj jediný escape, který má. Logicky. Jinak zároveň tady přichází nějaká agresivita od Secretu. Pileidai tady slípuje. Ale to nebude začít, ale Pileidai bude ten, který teďka bude v problémech. Rozjíždí ho tam Phantom Lancer. A pardon, musím říkat Bane. Já si to vůbec neuvědomuji. A ještě jedno lensko, pár right clicků. Bane zkusil to otočit spolu s Braincepem a aspoň prodloužit svůj život. Co mu nakonec nepovedlo. My zde nám tady do té zpátky do base, je docela dost, už blízko blindíce. Bude pro ně velice důležitý pick-off, může mít reliable stun na kohokoliv. To je na poměrsky, opět, ale chtějí gangovat top, chtějí sejmout Envyho, už mají dokonce ready i Static Stormu. Vkází tam haste, Envy, nestihnul utít, přijde tam další silence, když tak pod vaše, a ten ani nebude potřeba. Dokonce i Kvopa dorotovala se Sonic Waveou. My tady snaží něco dělat, tady jsou vykácený stromy, Misery bude vrácený. Přijde ten skewer podvěž, ale Misery, tohle se nemáš nic vždy. Když přichází od Papy Horror, plus čuníkem, Papy bude muset odportit. Přichází tam RP defenzivní na to, aby stihnul Papy odportit, protože jinak tam byl Nice Walker ready s Voidem mu ten port přerušit a byl by to 3-crit, že by byla docela katastrofa pro Secrety v tuto chvíli a jejich laning stage. Jako takovou. Nalazity nám tady zatím vedou všechny tři korka, i když řekněme, že je to vyrovnaný, protože když se podíváme na ty lazity jako takový, tak 74 kopa, 70 a její oponent vlastně je Ember, který má víc lazitů, zároveň jak mid, tak offka mají víc lazitů, zase pro minesky, takže to je celkem vyrovná hra, už to přepneme na Network, se nám to ukáže trošku líp. PL je v tuto chvíli 500 goldů před Embrem. Když se podíváme na grafy, tak po těch pick-offech, tak midesky trošku začínají snowballit, už se jejich lead blíží ke 3000 expu, nějakým 2000 goldů. Na topu Papy v problémech, přichází tam rozjetí od Kopy. Já se to fakt nenaučím. Port ještě nemá ready, ten má ready až za 2 sekundy, tam přijde vákum. Jestli jenom Nice Walker počká s tím, aby když tak přerušil port. A my dneska tohle využijou v pušté jedničky. Nezatím ale Secret využívá z jejich prostoru na spodní lince, kde hodlají tradovat tu T1. Mají ještě Fortify. My dneska v tuto chvíli Fortify nemají. Takže ten trade by měl být, řekněme, fakt jedna za jednoho. I když tady zůstal jenom Bane, ten není moc úplně dobrý v pušování solo. Ale VH získal DDčko a to otevřelo cestu pro Roshana. Bez smoku, protože tady sice mají Radiant Wardu, ale tohle to nevyskoutili. Na tom rošpitu budou pozdě. Tohle vypadá na free Roshana pro Secrety. Minesky nejsou moc schopný dostatečně rychle reagovat, když přichází smoke. A snaží se tam dojít co nejrychlejš můžou. Oni budou stejně pozdě. Envy problém, jak je tam už difuzál na PLku, musel tady defenzivně osložit, nemohl doportit, ale Roche nám padá hrozně pomalu. Roar na PLko. Nakonec Aegis pro Secrety. VH bere Aegis, ale tohle bude přesto katastrofa pro Secrety. A to velká katastrofa pro Secrety. 3-0. Samozřejmě Roshan pro ně jako objektiv, ale nevypadá dobře pro Secrety. Minesky využívají tý svý lepší laning fáze, kterou doteď měli a stihli tam dojít dostatečně rychle k tomu rošpitu, speciálně protože Envy nemohl hitovat, měl hrozně málo HPček, neměli ho jak vydílovat. Takže sice si Secret berou Aegis, ale ten byl pro ně hodně bolavý, co se týče tý ceny za něj. A to ještě nesmím opomenout to, že vlastně Secret by potenciálně toho Roshana nedali, kdyby třeba Kvopa jim nepomohla Sonic Waveou.
A ještě dalšíma věcma potom. To by mohl být Ember v problémech, ten má defenzivního spirita. Uvidíme, jestli stihne Silence Night Stalker. A ne, Envy je dostatečně rychlej. Plus ten Silence vedne je jenom 3-sekundový, to znamená, že pravděpodobně neměli dostatek damage. Kuku, tady pokus o Shackle, který nevyšel. Kuku má ale haste. A teď před jakoukoliv nesací uteče. Ale ne, grip! Grip zrušený, protože opět se tam otočil Doppelganger. Vypadá, teď ještě může přijít Punish v podobě Disruptorova Glimpsu, ale ne, nic nepřijde. Tím se rozejdou. I když... Velko loví, ne, loví, dobrý. My se v chvíli rozešli. Minesky jsou na tom velice dobře tuto chvíli, budou mít za chvilku Blink Deku, nebo potenciálně Guardian, když budou chtít na Darkseerovi. Telko už má tady difuzalku, Stredama, tak ten je připravený fightit, kde se mu zachce. Tady Night Stalker připravený udělat nějakou akci, ve 20. minutě mu začne noc. Takže minutka. To aby si byl osvobozený. Disruptor není moc daleko od toho Glimmer Cape, což pro ně bude další velice dobrý item v tuto chvíli. A speciálně pro Position 5 supporta, když už má vlastně Tredy, a, nebo teda když má Tranquilly a vylepšenou Vandu, tak v této minutě to je úplně paráda, ještě když by k tomu mohl mít potom Glimmer Cape. Pilot je teďka tady solo na tom topu. Uvidíme, jestli ho minesky budou schopni strestat. Přichází tam Void od Nightstalkera, zároveň Sleep. Tam přijde teďka vrácení a tohle je Pyladite je dead, tam nemá teďka moc jak utíct. To si v klidu zabijou, mezitím Secreti smokujou do Radiant Lesa minesky. Měli jste využít to Blink Deaky s tím RPčkem na nějaký single pickoff. Ale moc se jim to zatím nedaří v této hře. Envy nám pracuje na tom BFku, už má ready Claymore, teď přijde ještě Broadsword, na který už má důležitý pick-off, ale nesmíme zapomínat i na to, že tam přijde ten Empower na toho Envyho a ten bude schopný docela v pohodě defovat tu base, ušelovat ty creepwavy. I řekněme, jakoby dřív než by byl normálně zdravou Embra, pardon. To jsem nějaký blablabla. Kecanej špatným způsobem. Minesky grupují v pěti, kolem rošpitu, kolem Dire Enchantů, který jsou evidentně nastakovaný třikrát. To teďka bude asi ten objektiv, který minesky budou chtít vzít. Nakonec tady solo čuník na scoutu je rozehrál od těch enchantů, rozhodli se, že nebudou chtít riskovat nějaký ten extra damage od těch enchantů a že si v klidu backnout. Tady je připravený trošku odpušovat, blinknout, v klidu odportit. Mezitím Secreti tušejí, že někdo je ganguje, tak hnedka odportit. Popnutá Nightmare na Nightstalkerovi. Ale ta přijde jenom jako zonovací, výha tady nestíhá šeknout. Týmy se teďka opět rozejdou. Z jakýhokoliv dalšího pálení a čekání. Orchida na kopě, to je hodně dobrý pick-off field z té minutě. Když se podíváme na Embra, tak ten ještě dlouho nebude mít žádný prostřed na to, aby si to schodil. Ta manta tam nebude. Tam se už pracuje na tom BF-ku, tam nám chybí nějakých 900 goldů. Envy teďka využívá toho, že má ten Empower. A může docela efektivně farmit ty enchanty. Samozřejmě Linka je trošku lákavější, která se napušovala na věž. A zároveň jsem okud Mesky, ten je tady připravený panešnou Envyho, ten má defenzivního spirita. A hned na něj vyskočil, takže Envyho 6. smysl zapůsobil a dodžnul tady ten potenciální gank, který se na něj řítil. Green dude's top thing is about to get knocked over. Radiant structures are fortified. Radiant's top tower has fallen. Gaia's bottom tower is under attack. Jinak minesky nám tady grupapujou pro to, aby si zebrali další objektiv, což bude ta jednička dole. To Secreti.
tady já přichází defenzivní porty od Secretu, evidentně tam bude koho to bránit. Mají ready všechny ultimátky, speciálně RP. Uvidíme, jak se jim to povede využít. Vidíme, kolik damage tam ten Ember je schopný dát s tím Empowerem. Přichází výha s portem. Ale... Ujojoj. Přijde to RP? Je tam Silence od Nightstalkera, zároveň Nightstalker je kryptnutý, vepředu koupal se snaží dělat co nejvíc damage. Teďka nemůže bliknout, protože je zašeklovaná od Envyho. Mezitím, vepředu nám obírá Misery. Envy v problémech, Envy nemá manu, Envy je difuzalnutý, nemá šanci utíct. Důležitý pick-off teďka pro Minesky. Který jim otevře cestu ještě pro tu T2, tady přichází ještě vrácení na Papiho. Papi bude vyhantěnej, Papi půjde dolů. A trade 3 za jednoho. Teďka pro Minesky, když se podíváme na Fight Recap, tak nějaký swing 1400 goldů v tuto chvíli pro Minesky, co se týče expu, tak nějakých 2000 nebo nějakých 1800 expu. Plus samozřejmě nesmíme zapomínat, že dalších 1000 goldů tady přijde z té dvojkový věže. A potom na opět Nightmara, tohle to bude pravděpodobně zahrnovací, protože linky se napušovaly proti Minesky, takže ty teďka budou v klidu odpušovat. Nic moc se teďka nežene do toho, aby tlačili, speciálně jakkoliv riskovat. Vidíme na grafy, ISPčka už se nám to blíží nějakým 6000, no dokonce už tak 7500. Na Goldy tam to bude podobný, tam je to nějakých opět 6000. A opět nám to bude tady, tady nám to ještě poroste. A mi tady doklírovala ty Ancients taky spolu s tím Empowerem toho Magnuse. Musí brát jakoukoliv farmu, kterou může, už má ready i Battle Fury. Teď tady ještě sebere DDčko, který by potenciálně, nesebere DDčko, ok. Takže by potenciálně mohlo zvrátit nějaký teamfight. Kdyby Minesky se postavili hodně blízkou sebe a přišel tam nějaký dobrý klivy, DDčkem by tam Envy byl schopný dát docela dost velkou damage. Jak nekro jedničky na Papim. Ten teďka tady dofarmuje v lese, co může. Tam už bude mít nekra trojky, tak to bude hnedka o něco hezčí. Tady ale rozjetí na Disruptora, misnutý Skewer. Zároveň přichází Grip of Pilada, je teď ten každý kill důležitý. Chce hezká zadej Storma s Kinetic Fieldem na dva, ale nebude stačit. Disruptor s tím nezachránil svůj život. Ani nesetapnul žádný kill, protože tam nepřišel žádný další port. Na topu. Portěj na to kupu, ale tam už Papi nemá jaký dohnat s tím Roarem. A výhaz tam jenom vyfarmí. Envy teďka na medu skáče. Potkal se tady s Roarem. Se kluci hezky akorát rozejdou, nic se nestalo. A já tady farmí enemy les, na to by si měl dávat pozor, protože Kupa už je tady ready. Má tu Orchidu. Hnedka silencuje. Ale nestihne udělat žádný další follow-up a Pilot je chvíli odportí. Dokonce i misnutý Shadow Strike. Vidím teďka trošku comebacku z týče té farmy, protože farm je teďka líp, Minesky se snaží najít teďka nějaký gangy, nějaký pick-offy, a to se jim moc nedaří. Secreti to předpokládají a stíhají utíkat dostatečně včas. Envy s těma trablama speedpushuje jak jen může. Vidíme vždycky, jak perfektně včas odskočí na svého spirita a vůbec nějak nediskuje. Je v tuto chvíli naprosto správně, když už by měl pomalu odskočit, tak měl vyfarmit tohoto vývoj, jo. Přesně o čem jsem mluvil, prostě nijak nediskuje. Dlouho nikoho neviděl na mapě, skočil vivu a instantně skočil na Spirita. Který ho měl defenzivně položenýho u sebe v lese. Zde už prostě na té forstavce, co bude pro ně další dobrý item, protože té pohyblivosti a možnosti hodit o to lepší RP. Bane Glimmer Cape, to bude pro ně taky velice důležitý pick-off, protože najednou bude mít 5 sekund reliable grip za předpokladu, že tam nebude detekce ze strany Minesky. Výha už tady Aghanim, tady teďka pracuje pravděpodobně na backupu, ale ne, koupí si nejdřív díku, to bude jenom casualní okrklaba, která potom bude přetvořena do BKBčka. Ne, přetvořená prostě. Bude prostě potom postavení DKBčko. Papi už měl mít dvojkový nekra, to je pro ně dobrý pick-off, když se podíváme zatím na Minesky. Tak Glimmer Cape už načatý Aghanim na Disruptorovi. Tady se nám staví Aghanim na kopu, to je od něj nějakých 500 goldů.
Tady budeme mít Aghanim už kompletní na Nice Stalkerovi, to je hodně velký pickoff v 28. minutě na support Nice Stalkerovi. Ten teďka hrozně moc pomůže, co se týče map kontrolu. Speciálně jakmile pickoffnou game, který teda už evidentně mají na Riorovi, který má Guardiany Deku, takže ten Dark si je v tuto chvíli úplně za vodou se všema itema, který by si mohl jako představovat a chtít. Recept na forstavku, tam čekáme 150 goldů na to, až tam přijde Ring of Health, nebo teda Ring of Region. Zajistí, to bude tady z té midové linky, jeden creep, druhý creep, easy Ring of Region, forstavka dodělaná, a kudy na cestě. Envy se tady potká s Kopou, tam má Ready Silence, ale Envy už má Ready BKBčko, takže ta Kopa teďka nemá šanci ho solo zabít, může maximálně popnout BKB charge, ale ani to nebude chtít riskovat. Zrovna nemá tolik HPček na to, kdyby náhodou ten Ember tam hodil chainy spolu s, pardon za lag, taky laglo, kdyby tam ten Ember hodil chainy s tím Flame Guardem, tak možná se třema spiritama by měl šanci tu Kopu zabít, proč ne, jde mi, že tam je docela podstatně dost. Už uvidíme sílu Aghanimu s gemem, ale přišel tady smoke od secretu. Já nevím, se snaží odpušovat. Papi vede charge. Má ready roar. Samozřejmě Hawky ten, který teďka bude první, který bude scoutit. Kází šeko na PL-ko, ten nelečne. Papi tady teďka huntí na jistou krále, ale to by se mohl nepříjemně otočit proti secretu v tuto chvíli. Přichází vrácení na Papiho. Roar nestihne, protože dostane silence. Nezatím ale. Na jistou v problémech, ten bude teďka vyfokus fireovaný od výhy. Zároveň Kopa skáče na výhodu, to se snaží vyfokusovat. Rajor v problémech. Sice přišlo vákuum, ale Rajor tady skape. S tím tady Kopa skáče agresivně na výhu, toho si víceméně vysoloval. Envy v problémech, ale dává obrovský damage tomu PLku přes ty ilusky. Díky těm dvou klívům na sobě, který má. Tady ještě přichází trade, Magnus za Ice Talkera. Ale tady stihne odportit. Envy nestihne dohandit už Disruptora, protože Disruptor ho vrátil. A Envy definitivně skáče do base, ale Envy dal obrovskou damage přes to Battle Fury plus přes ten Empower. Viděli jsme to v minulém fightu, když tam byly 4 rusky od PL, tak víceméně dal tomu PLku za polovinu HPček jenom jedním Sleight of Fistem. Teď vychází silence na něj, ale tam ta Kopa nemá šanci na solo kill. Furt je tam ještě ready BKB, i samozřejmě na cooldownu. A ten Ember Spirit v tu chvíli je pro tu Kopu moc tlustej, co se týče té damage, speciálně protože ještě neměla ani manu, nebyla tam účko, aby ho mohla nějakým způsobem v úvozovkách burstovat, ale ani tak si nemyslím, že by byla schopná ho solo burstnout, už tam je těch 15 hitpointů na něm. Zase tak moc damage nedává, a to by bylo schopná zabít. Kází rozjetí od Riora, pokus o vakuum, ale Pylada je stihnul si nahodit tu Glimmer Capeu, má ten valuable gem od toho Nice Stalkera za ten kill, takže to byl nepříjemný pick-off teďka pro Secrety, protože by přišli o tu map control, kterou teďka můžou teoreticky získat i tomu gemu, protože ho minesky nemají. Ten Nice Stalker v noci s Aghanimem, ta Anubis Night Vision dělá svoje. Speciálně kdyby měl game a mohl volně devárdit. Když se podíváme na grafy, tak po tom posledním fightu už se nám ta hra vyrovnala. 2500 expu pouze pro minesky, co se týče goldu, tak tam to taky po tom minulém fightu spadlo na 2500, takže menší lid. Roshan respawnutej, minesky, to je ten call, který si teďka chtějí vzít. Bojím se, že ale nejsou tak dostatečně rychlí v tom Roshanově, aby si to mohli dovolit takhle slow killovat. Už máme ready Talisman of Evasion, takže tady bude pick-off na toho motýla. Myslím si jistý, jestli PL-ko s 14 hitpointama si to může dovolit, takže možná casualní Talisman of Evasion do Skadiny, proč ne? Tady Envy na lovu. Pušnu tady Creep Wave, nahitoval, odskočil zpátky na Spirita, co ho minesky snaží nějakým způsobem dohnat nebo hantit. To ale nemají šanci, Envy už je dávno daleko pro ně. Envy, nebo spíš teda teďka Envy využil toho Hawka na port.
A samozřejmě má ještě defenzivního spirita u nich v lese, teď tady bude využívat toho hoka na to, aby skatoval creep wavy. A připravoval mi o jakoukoliv šanci na push, což je hodně dobrý. Ja. Hra nám pokračuje ve FarmFestu, tady už jsou rady Nekra trojky. Bude další věc, která teďka pomůže Secretům, co se týče team up kontroly. Speciálně co se týče puše. Nebo pušování obecně. Víme, že Hawk vždycky postavený tak, aby scoutil v enemy lese. A teďka nebál se toho, ještě podržel si těch pár rázitů potom slajtu a odskočil až potom defenzivně. Pět do svého lesa. Už má ready Crystallis. Takže je tady smoke od Secretu. Fireman smoke. Uvidíme, jestli cílem bude Roshan nebo nějaký pick-off. Potažmo pick-off do Roshana. Zde leaduje charge do špitu. Bíha má ready ten Aghanim. Dneska se nám tady grupa povolí. Mají ready vlastní smoke. Uvidíme, jestli... Jo, budou chtít smokovat, nebudou chtít nechat příležitost Secretům dát Roshana, ale Roshan padá. Minesky tohle to nestíhají, ty budou moc pomalý. Roshan bude dolat ještě dřív, než tam budou vůbec schopni Minesky přijít. Aegis pro Ihu. Jenom Secreti si v klidu backnou. Nekro připravený scoutit, jak jen se dá. Zároveň tady i Hawk, čudník připravený v defenzivní pozici. Podíváme teďka potom Roshanovi, tak hra už se nám úplně vyrovnala na nulu, nebo spíš teďka už jde pro Secrety na goldy, tam je to podobný, tam se to taky bude teďka blížit nule. Envy už ready Daedalus, teď jde mi, že tam bude opravdu hodně s tím Empowerem, speciálně pokud Minisky si nějak nepohlídají ten positioning a budou stát blízko u sebe, tak ty klívy tam budou hodně pro ně nepříjemný. A mě Envy může docela reliable zabíjet, protože s BKBčkem ho nic netrápí, není tam od Minesky žádná kontrol do BKBčka, který některý hrdinové mají. Ku příkladu třeba Beastmaster se svým Prime Lorem. Víceméně Envy tam může 9 sekund se dělat, co bude chtít v tom fightu. Kontrolují víceméně enemy les, mají tady tu agresivní vardu. Jestli dali defenzivní vardu spojenou s tím Roshanem, aby ji nic nepřekvapilo z midu. Je tady od nich další smoke, uvidíme, jestli se jim konečně povede využít to RP v této hře. Protože Kopa bude target, přijde tam Shackle, ne, Kopa stihla popnout BKBčko, RPčko tam nepřišlo. Stihne odskočit, ale tak popnutá charge za smoke. Kdybyže tohle to Minesky vezmu jako výborný trade, Secreti se s tím prostě smířej. Prostě aspoň jsme popli to BKBčko. Uděláme hlavně na Networth, tak tam už nám trošku odskakuje Ember. Od ostatních hrdinů. A speciálně to PL-ku nám trošku odpadlo v tom Networthu. Teď tady ještě výhá, kde si mě skáče. Ale Disruptor má ready Glimmer Cape, která mu zajistí ten easy odchod. Takže ještě vrácení na výhu. Ten má ale Aegis. Dokonce komitnutý i Static Storm. Ale výha půjde dolů. Výhu nemá jak zachránit, to bude popnutý Aegis. To bude všechno. Zatím docela dost dobrý pro Minesky, jak se jim povedlo vypnout Aegis víceméně za nic. Že za žádný commitment. Jenom za to, že výha overextendul a byl potrestaný tím disruptorem. Zatím, no to po nám splitoval Rior s tím Darkseerem. Nějaká casualní damage na tu T2, vynucený porty od Secretů.
Tady všechno tohle je vidět tím hokem. Když se podíváme speciálně na vizi Dairu, tak ty tady i přesto, že je noc, tak mají tady jednu observardu, která tady scoutí enchanty. Tady tu mají Namidu, která je připravená, plus tady mají toho hoka, který teďka vyskoutil, jak tam farbili. A dole Víha musí popnout BKBčko. My jsme tady šeko. A jenom bude nucený backnout, nic se tady nestane. Když se podíváme na Vision Maiden, tak ty více ani v tuto chvíli nevidějí skoro nic. Mají jenom tu jednu observovardu. A potom to, co jim dává najít z toho krbize. Vidíme, že Envy už kejtuje za litra, teď přichází na něj Silence, bude popnutý BKBčko. Dává hrozně moc damage, instantně Epic, krásný RB od Miseryho spolu s Forskou, aby byl v lepší pozici. A berou si dva killy, tady zkusí ještě odportit Disruptor, ten nemá šanci. Popuje i za sebou za těch Stormu, ta jenom nadamageuje Envyho, ta nemá šanci zabít. A Secreti vypadají, že tuhle hru už si pohlídej. Už za chvíli už jsou v mnohem lepší pozici, než byli před nějakýma 15 minutama. Ty prohrávali a trošku se teďka ta hra těch minesky rozpadá. Pokusili se zabít Embra, ten má ale ready BKB, na něj neměli žádnou další kontrol krom toho Silencu. To by si měli hodně rozmyslet, jestli chtějí iniciovat. Tady přichází ještě port na prase. Kuku tam dostal obrovskou damage z toho slajtu. Tam bude potočený slide a ten pravděpodobně ukončí Kuku život. Ne, my jsme tu Roar, hatí tady i Lusku. Pardon za tu kameru, to byla velká chyba. PLko tady dofarmilo by na těma Iluskama, takže PL-ko po trikovou, teď ještě Mistutej Skewer, Víha skáče dopředu. Kuku teďka nemá jak tohle se dostat. Mistutej ale v powershot a Kuku nakonec tohleto celý přežije. Od toho, co tady poslal tu Ilusku dopředu, která nabejtila ty 3 hodiny od Secretu. Tady Mistutej Roar, který stál Bane potom život, protože Ilusky ho tady umlátili. A hlavní hrdina mezi tím zvládnul utíct. A jakýkoliv další follow-up, tady byl Mistutej Skewer, tady byl Mistutej Powershot, který byl ten kill. Takže easy escape pro Phantom Lancera. Takovým komická situace. Čau Akry. Jasně, že jsem spal. Kdyby se ptal Johnny. Tady opět pokus o Envyho, ale ten se opět setká s tím, že bude maximálně popnutý BKBčko, a nebo dokonce jenom Spirit. Plus tam měl ještě ready DDčko, už ještě se tomu má Monkey King Bar, takže teď ta damage tam od něj je obrovská. Speciálně pokud je nabufovaný tím Empowerem, když se na to podíváme, plus 300 damage. Víceméně 400 celkově. Speciálně když tam bude spousta iluzek, spousta odrazů na to slajty do toho klívu, tak ta damage tam bude neskutečná od toho Embra, kterou tam bude schopný vyhodit. Bane tady pracuje na Forsce. Buff of Wizardry je od ní 1200 goldů. BKBčko bude další pick-off na Miserym. Papi tady pojede Veilu na nějaký extra magical damage. Podívejte se, kolik damage dal prostě Riorovi, a ten má 17 armor. Jo, Envy s DDčkem, tady trošku v uvozovkách špatný poziční, protože stáli u sebe. A Envy prostě s těma klívama tam dává neskutečné bomby. I s těma itemy, který v tuto chvíli má. Tady nějaký pokus o Víhu. Kází tam kopa v Invizu. Víha nepopuje, ale moc brzo BKBčko. Nakonec Focus Fire, oba dva se rozejdou. Navíc zezadu tady přichází Envy, tady ale nemá šanci nic udělat, ten 1400 crit jsme viděli. To je obrovská damage, kterou je schopný vyprodukovat Envy v tuto chvíli. A to nevypadá vůbec dobře pro Minesky. Jakmile jednou poslední trošku ten positioning nebo se group upnou, tak jedny slajty, jeden lucky crit, třeba dva lucky crity za sebou, budou schopný vypnout celý jejich tým. Si to pravděpodobně budou hrát co nejvíc safe, co budou moct.
Počkej si na to, až se jim nespawne Roshan a pak teprve si půjdou pro ty objektivy. Jak vidíme, tak ještě všechny té dvojky ten stále pro minesky stojí. A moc secretům nebrání v tom, aby si je potom sebrali. Jedenáct do creepů kryt. Když nám tady padla celkem rychle na focus fire od výhy. Nečekáme na Roshana, ten se nám spawne za nějakých 15 sekund nebo za 10 sekund. Připravený je tam i čuník na to, aby to scoutil ho, který teďka půjde někam dopředu. Pro výhu bude další pick-up pravděpodobně MKBčko a nebo Daedalus. Jedna nebo druhá možnost. A otevření, když se podíváme na to, jaký tady jsou pick-offy pro prodaná Orchida. Kvopa prodala Orchidu, aby si koupila Mystic stavku, aby měli ten extra kontrol z Hexu. To je docela velký commitment. Teďka od Minesky, ale oni ho musí udělat. Tím PLko, teda ten casualní talisman s tím hotkem. Tady nemáme žádný i ten progres na Nightstalkerovi. Tady se nám marně snaží Disruptor dofarmit ten Aghanim, to by pro ně byl obrovský pick-off, ale obávám se, že nebude mít dost času to dofarmit. A koho jsem ještě nezmínil, Riora, ten pracuje na té šivě pravděpodobně, a nebo na dalším Hexu, to uvidíme jaký bude ten call. Možná bude ten Hex lepší variantou, protože budou potřebovat ten extra další kontrol na toho Envio. Samozřejmě, oni musí být ty, kteří budou první iniciovat s těma Hexama. Ale jakmile se budou klapnout dohromady, ještě pokus o Nightstalkera. Uvidíme, jestli Pilot bude v range, ne, Pilot nakonec nebude v range. A jenom jsem chtěl doříct tu předchozí myšlenku, že pokud se nějak tak klapnou dohromady, aby se snažili se jim Envyho, tak to otevírá prostor zase Mizerimu, aby ho svýho teammatea zachránil pomocí RPčka. Se podíváme na grafy, tak tam už nám teďka tady z nějakých těch 6000, které byly pro minesky v expech, tak tam už nám tady padá na nějakých 10 000 pro secrety. V goldech to bude úplně podobný. Zase nějakých 5500 nebo 6000 goldech, networthu 7500 teďka už. A teď víceméně secrety jsou ve vedení v této hře. Drží pevně celkem ty otěže, jdou si pro ty objektivy, tady ta T2 má 73 hitpointů, to bude teďka pro výhu jeden hit. Ani to se nestane. Vezmu si to pouze creepy, jo. Ready cheese na Envim. Ready Aegis na výhově, aby mohl v klidu hitovat spokojeně ty věže a ty raxy jako takový. A nic jste musel řešit. On se 6000 goldů na Envim. Pro tu chvíli. To je celkem dost. 29 000. Skoro 30 000 netvor. Proti 18 000 Phantom Lancerovi. To je zlý pro Minesky. Dobrý pro všechny fanoušky Secretu. Tady opět nám padla věž hrozně rychle ten Focus Fire. Co nám tady letí? Force stavka ready na Bainovi. Evidentně. Ember postavil Butterfly. OK. Vyhodil Travely. Motýla. Motýla bych nečekal. Samozřejmě Ember je agilitní hrdina, to znamená, že z Butterfly profituje jak z jakýhokoliv damage itemu víceméně. Cheese nakonec bude vyhozený a Envy si nechá tu Travelu. Cheese nám tady putuje Pylaida, který bude schopný, když tak někomu potom dát, ne, tak neputuje, OK, byla to jenom ta recept na tu forsku. A tady od splitpushoval spodní linku, vrátil se zpátky na mid na toho Spirita. Tam nějak grupa půjde, jak kdyby chtěli smoknout, ale smok tam žádný není. Jinak něco už letí výhovy, to bude pravděpodobně MKBčko, hádám, jo, je to tak. Chtějí mít jistotu, že nebudou misovat do toho casualního talismanu.
Zároveň tam máme dva hexy, ale od Minesky, jak na Darkseerovi, tak i na Kvopi je připravený. Kvopa za to obětovala tu Orchidu, což určitě jí bude mrzet, ale může se jim to zaplatit, může se jim to vyplatit. Problém je, že nedokáže představit situaci, kde by dokázali oni rozinicovat tak dobře Envyho, aby tam zvládli vyhodit Reliable dva hexy a zároveň ho byli schopni vypnout. To jenom... A moc jim šance nedávám, no. Výha, Ready Age stále. Si počká na Creep Wave a spustí Focus Fire na tu T3-ku. To je problém mají s tím, že tady je bude spomovat to PL-ko s těma iluskama, odpušovat tu Creep Wave. Ale Minesky ve smoku, bude iniciovat Disruptor. Hezký Static Storma, tak kreje tam Papiho. Přichází tam ty Hexy na Envyho. Spolu se Static Stormou, spolu se Static Wave-ou. Elidae bude ale mrtvej. Možná ne, výha bude target, ten má ale ještě Ready Aegis. Tady dostal grip Kvopa, Pajlada nakonec přežívá. Ještě stihnul Kvopu grip, no teď dopředu tady bude možná agresivně skákat, nevím, ne, nebudou, budou fokusovat objektivy. Týká je jejich call. On se ani papy tam nezakapal. Je tady přichází hezký skewer na Nightstalkera, ten bude instantně smazaný od line upu secretu. To je dost damage na výhově, ale ten má stále ještě Aegis. Přerušený port na Envym. Dožnutý Lensko, no nedožnutý nakonec. Envy v problémech, bude muset popnout BKBčko. Mezitím výhá tady agresivně skáče na PLko. To se mu téměř podařilo vypnout. Zároveň New York v problémech, přijde tam ještě Powershot. Mezi ty trefí, ale to není dostatek damage. Ty výhovy se popne Aegis, ale mezitím padly Raxi na spodní lince. Teď se nám tady ještě pravděpodobně secreti vrhnou na ty Raxi na hod. Výhá teďka skočil, ale pod fontánu. S tou blinkou. Menší misplay, ale... Pravděpodobně nebude potrestaný, popnul akorát Windrun, kdo si bude teďka utíkat, sice PLko používá difusku, ale nic to neznamená, teďka port dopředu, ale tam pravděpodobně žádný další potenciální čas nebude, Glimps otočený, ale za sekundu, Envy by mohl být vrácený, Envy trošku podcenil, že portil spod kopce, že je tam ještě hezká Static Storma, která zabrání Envy mu vyskoku a Envy pojedou, mezitím, Bíhá se snaží zabít Phantom Lancer, to se mu nepovede, Bíhá v Hexu, že je tam další Hex? Nepřijde. A tím, opět zrychlený Disruptor. Přijde nějaký vrácení, není tam žádná vize. Tady Pylidae bude target, to si vybere ten Nightstalker. Nemá šanci utíct Pylidae. Bude mít se otočenou forstu za 5 sekund, ale bude vrácený do celého týmu Minesky. A další kill pro Minesky, takže celkem dobře potrestaný celkem greedy port tady pod schodama. Který dával vizi pro Minesky. Zároveň samozřejmě nesmíme opomenout to, že byla noc a Nightstalker tady měl super vizi, takže i kdyby teoreticky Envy tady portil na high ground, tak neměl šanci utíct. Se podíváme na grafy, jak se nám tady ta akce podepsala. Expech zatím nijak, to uvidíme, jestli se nám ty grafy teďka ještě updatenou. V goldech taky nějak, tam musí to být nějakým 20 tisícům, to už je obrovský lead tuhle tu chvíli pro secrety. A mě Envy má i přes tu smrt, má plný inventář a další 4 tisíce na účtu. Uvidíme, proč se teďka rozhodne. Jako jeho další item. Tady pravděpodobně bude pick off Shivy na jednom z dvojice Darkseer Queen of Pain. Čekal bych, že to bude spíš Shiva na Darkseerovi a AC na Queen of Pain. Tady bych čekal pick off Vladimíru pro Nightstalkera. Nějaký další extra armor, speciálně proti tomu fyzickému damage od Ember Spirita. Já myslím, že Kuku by měl prodat za chvilku ten Talisman of Evasion, koupit tu Skadi, aby byl ještě o něco tlustší, protože vidíme, že jak Envy, tak zároveň Výha už mají ready MKB, takže ta Evasion v tuto chvíli pro něj nic neznamená. Tady vynucený BKBčko na Queen of Pain. Už jenom 5 sekundový charge má. 50 sekund teďka cooldown. Byla to ale, že Minesky budou chtít rozjet akci. Envy hexnutej. A zároveň defenzivně forcenutej. Přichází ještě Misery s RP na 2. Disruptor půjde dolů. Kuku, tady je chytnutej Nightstalker gripem. Nightstalker tady půjde dolů. Mezitím Envy tady vybírá vepředu PLko, který mu nedá šanci utíct. A tady vzadu nám padne i Nightstalker.
Takže 3 za 0. Už jsem se divil, že tady rozjeli menský teamfight, ale asi nechtěli povolit Secret tomu, aby jim pomalu sousíďovali base. To je ještě agresivní spirit od Envyho. Darcyhle stihnul odskočit blinkdíkou do bezpečí, takže tam žádný kill nebyl. Jihara tady focus fireuje věž, ta nám padla během 10 sekund. Buyback na FVLku, vidíme jak on sfokusujou. Tam přijde hezký shackle na dva. Na obě dvě korka, ještě zároveň skewer, který vytáhl off position toho PLku. PLko nemá buyback, to samý koupal, tohle bude GG kouknutý, je to tak. Secret berou první hru z této BO3 série. Vinen z bracketu Major Frankfurtu 2015. Celkem to nebylo úplně bez zaklopítnutí. Opítnutí tady přišlo, ale Secreti si to zkušeně pohlídali. Děláme na ty grafy, tak ty nám ukazují jejich potom jasný lead v tom late gameu. Perfektně exekuovaný potom jejich teamfighty a jejich braní objektivů. Tak teďka budu catchupovat s chatem, který jsem neměl šanci během komentování sledovat. ...35% win rate when it goes later than 40 minutes, and that's going to be another game adding to that stats. But indeed, Secret will take game one, and we'll be right back with game two, but for the time being, straight back to Red Eye on the panel. Thank you very much to Odipixel there, and wow, what a first game. It looked like Maneski had the edge early on. Gentlemen, what do you think? Did it go pretty much as we already talked about, the fact that we thought Maneski would try and take this early, as well, take the fight to Secret at the very least, but then, you know, Secret would come back into it? To nebyl lag způsobený mnou, ale ve chvíli, kdy jsem píknul na nějakých těch 120 lidí, tak už mi Twitch servery dali prioritu. To znamená, že za prvé je tam kvalita, kterou si můžete pravděpodobně změnit, za druhý ten stream by měl být v úzovkách stabilnější a míň se loadovat. Jo, takže jakoby teď mám v úzovkách větší prioritu, co se týče Twitch serveru, to je asi tak všechno, co to je, a proto to i laglo, proto ten stream i ripnul. Že to, co se stalo už i minule, když jsem dělal rozhovor se Simem a najednou přišlo nějakých 140 lidí, tak to taky laglo. A víceméně to restartlo stream. Jak teďka ještě je čas catchupnout s followama, kterých přišlo hrozně moc. Enmalcom, Kedars, Povík 69, Sameček 13, Roskeslav, Adeptek, Pity, Bimbasi 7, Miravana, Bambina Dota a Ladin Dota 2. Děkuji vám všem moc za followy, hrozně moc si toho vážím, budu rád, když tady ještě někdy objevíte na tom streamu. Podívám se, jestli náhodou někdo už nezačal coverovat dnešní major. Jmenovitě Johnny nebo AR Studio. Vypadá to, že ani jeden z těch dvojice zatím nic nedělá, takže asi budeme pokračovat v této BO3 sérii a budeme pokračovat dál v coverování BO3 mezi Secretama a Minesky. Díky modičku. Každý pozitivní feedback se hodí. Empowering their carry seems to work really well for Secret. It's their go-to strategy when they really want to win. I feel like we didn't get to see Darkseer have the effect. Tak Ember přišel jako první pick. Ember byl první pick od Secretu, protože měli first pick. To znamená, že ten musel přijít ban Duma a ban Sladara od Minesky. To znamená, že ten Ember tam prošel. Plus asi si věřili na to, že PLko, nebo teda, že ten Ember nebude tak velký problém pro to PLko a že budou schopni tu hru ukončit pravděpodobně rychlejc, než Ember se stane problém pro PLko, takže věřili tomu a bohužel jim to nevyšlo, takže takže tak. Jinak ještě Torgonoldor a Mystic, vám taky děkuju za followy, vítejte na streamu.
Jo, ty jsi myslel to. OK, pardon. Pardon, jsem takový vztahovačný modičku, ale... už jsem si to spojil sám se sebou, takže... ještě z hlediska toho, že máme Movember, takže se neholím, takže jsem si říkal, jo. Jo, to mluví určitě o mně, že mám prdel na bradě. Rofl. Anyways, asi bych od toho měl odskočit. A už se tomu nějak nevěnovat. Mrknem na toho Queera, vidíš to, díky, že jsi mi to připomněl. To je velice dobrý nápad. Frankfurt Major, kde pak máme tady Harry? Nic. Týmy. Aha. OK. Dobrý, ještě mi řekněte, jak se tady dává watch her bývalých, jakoby. A bude to dobrý, když najdu, jak tady se podívat na... OK, to nehrozí. Na past games v tom Frankfurtu, kdyby to šlo. Podívat třeba někde tady, že tady bylo třeba, nevím, Secret versus... Možná to najdem přes tohle. To Secret versus... OK, nenajdem, protože na to nejde kliknout, dobrý. A playoffs. Jo, tady to možná bude ono. Tady to možná bude ono. Jo, nice. Dobrý. Jo, dobrý. Tak už jsme to našli. Dobrá práce. Jinak, jestli to dělá přes replay, tak mi to přijde docela jakože... Cheese může být prodan za 500 gólů, už koukám, že přidali... To bude asi velká novinka, že přidali ty typy. Já myslím, že tam nebyli v Rebornu. Teda ten Courier Snipe. Říká nám, dobrý. Že by tady se objevilo nějaký... Třeba možnost posouvat? Jo, to by bylo docela fajn. Jo, dobrý, už je to tady. Nice, paráda. Čuník. Tak to je papy. Tohle je prostě papy. Tady přišla botla, tady byl čuník. Bum, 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 bum. Ezikatka. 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 Papy with the place. Tak, tady si počkáme na hru, já si mezi tím odskočím, takže budete muset chvilku vydržet beze mě, ale hned budu zpátky a budu se věnovat další hře. Snad nám do té doby může začít.
Tak už jsem zpět, milí diváci. A oni se sem prošvihnul, doufám, že ne. Myslím, že Bíla už je ukoukaná. To je pravda, to je pravda. A... čekáme, až tam začne nová další hra. A... Mezi týmem Secret a týmem Minesky. Jo, to jsou GX Gaming Kavimany. Sluchátka. GX Kappa. Tak. Tím čekáme na... A, už tam tady začíná další hra. Takže hra už nám bude pomalu začínat, takže... Díváme se na druhou hru v této BO3 sérii mezi týmy Secret a mezi týmy Minesky. Tak, už jsme konečně in-game, rána může začít. A opět Secret jsou Dire, opět tentokrát mají ale first pick Minesky, který banou tentokrát Embra, už respektou Envyho Embra plus banujou Duma. Takže evidentně, i když mají first pick, tak nechtějí Duma nechat ani Secret, oni ho nechtějí pickovat. Zároveň proti tomu Secret a stejná strategie jako minule, tam byl ban Tuska plus Dezla, tentokrát akorát místo Tuska tam přišel Slider, protože nejsou ty, kteří by měli first pick a nechtějí Minesky dát Slidera. Přišel pick-off na Darksy a hnedka z jedničky, tady bych čekal, že přijde pravděpodobně Dezl plus možná opět Windrangerka, možná by tam mohlo přijít SF-ko. Rozhodně Dezl by tady mohl být docela potenciální deny pick pro Minesky, kteří rádi hrajou toho Huskara s Dezlem. Takže... To tam mohlo přijít. Uvidíme, proto se Secret rozhodnou. Možná budou mít další nějakou fouzovka Pokestrat, co byl třeba ten Beastmaster proti tomu Nightstalkerovi minulýře. Přichází tady Kvopa pro výhu. Pravděpodobně, samozřejmě už může jí hrát i Envy. No, dokonce jsme ho už i několikrát viděli na carry Kvopě. Proč ne? Ten druhý pick-up podle mě bude ten Dazzle. Podle mě nenechaj Minesky Dezla. A nebo nechaj, pěknou Nightstalkera. OK, Kvopa Nightstalker, fajn. Proti tomu Minesky pěknou to klasický kombo Darkseer Winter Wyverna. Už tam je docela dost kontrolu do teamfightu. Víme, jestli to pojede zároveň zahrát. Ban Broody od Minesky, takže ban Miseryho Broody, proč ne? Tím Secret problém proti tomu bude banovat teďka toho Huskara. A nemyslím si, že budou nechávat, je to tak, Minesky možnost brát potom Huskara. Co tady přijde dál za bany? Tady to víceméně máme position 4 Nightstalker, mid Queen of Pain. Takže potřebujeme tady jednoho supporta, offku a carry. A uvidíme, co teďka bude prezident. Podle mě Giro by tady byl dobrý ban. OK, Ačko, jsme jako minulý, že Minesky banujou Ačko, aby měli reliable Mekáč, aby měli reliable Cold Embrace. Uvidíme, co banujou Secreti.
Jestli tady bude ban toho Dazla nebo nebude. Nebo tady bude ban něčeho úplně jiného. Reserve time. Secret se docela dávají na Shells, už jim ubíhají reserve time. Těžko říct, protože se nakonec úplně přesně rozhodnou na to, do toho banu. Nakonec ten pár Assassinka a pikujou Shadowfiendu. To znamená, že to bude Carry Queen of Pain pro Envyho. A mid Shadowfiend pro Víhu. Je tam hodně moc magický damage, to znamená, že Cold Embrace nebude mít až tak velký efekt v týhle, co se týče zachraňování teammateů. A mě si zabanovali u hlavního nepřítele Templar Assassinky na midu, plus druhý u hlavní nepřítel Queen of Pain už mají v jejich line-upu, takže uvidíme, jak minesky zareagují proti tomu, který hrdinu si piknou proti tomu Shadowfiendovi. Reserve time. Co ještě docela ani proti Shadowfiendovi je třeba Windrangerka, kterou by si hezky mohli vzít. Nejsem si jestli nějakým způsobem hrajou, ale rozhodně by to byl jeden z potenciálních pick-offů pro ně. Dvakrát si Minesky jsou ty, kteří si dávají na čas s tím Reserve Stivem. Přemýšlej, trošku jsou asi vyvedený z míry, protože čekali, že Queen of Pain bude mid. Jsou trošku vyvedený z míry tím Shadowfiendem, rozhodují se, jak na to zareagujou. Kterýho hrdinu tam proti tomu vezmou v této fázi. Pro těch populárních hrdinů tam mají spoustu možností, může tam přijít Gyrocoptera, může tam přijít Dazzle, který sice by tam měli až možná moc healů a až moc defenzivní by byli, takže bych čekal spíš ofenzivnějšího supporta k té Winter Wyvernie. Ale proč ne? Samozřejmě může přijít cokoliv. Je to nakonec ta Windrangerka, která proti tomu Shadowfiendovi docela relativně dobře lineuje. Má tu lepší animačku na začátku víc damage, to znamená, že je schopná přelatitovat. Prostě když tam přišel ten nakonec ten Dazzle. Takže ta priorita toho picku tam nakonec přišla. Anyways. No a Secretu nám tady zbývá pravděpodobně offline hrdina, pokud ten Night Stalker nesplní tu roli. Pokud bude Night Stalker ten offline hrdina, tak nám tady chybí support. Tímco u Minesky tam čekáme teďka supporta a carry až posledním pickem. A nebo jestli budou prioritizovat nějaký jiný carry, který by si budou myslet, že by neprošlo do další fáze, tak musí picknout teď. Tak mají vyčerpaný hodně toho reserve time, dost si dali na čas s tou Windrangerkou. Nakonec Undying pro ně. Celkem zajímavá varianta. Nejsem si jistý, jestli ten Darkseer s tím Undyingem proti tý Queen of Pain na tom topu budou schopni něco nějak extra udělat. Samozřejmě Tomba je silná zbraň, speciálně kolem Roshana a kolem fightu, kde je vždycky high ground, kde se ta Tomba dá schovat, aby měla větší efektivnost. A co jsem slyšel, co jsem poslouchal pana, tak údajně Minesky jsou ty, kteří Undyinga mají velice rádi, takže proč ne? Drží se z toho, co mají rádi, drží se toho, co rádi piku, nebo to, co hrajou, takže proč ne? A ban PL, ten zakrát od Secretu nemají, sice mají docela podle mě dost tý AOE damage od toho Shadowfina kvopy, ale nebudou to riskovat, zase ban Nyxe od Minesky. Se bojí toho, že mají ten inteligentní lineup, který by byl dost jednoduše potrestaný tím Nyxem. Dával velký damage. Říkáme, jestli teďka se nám vykrystalizuje, jestli ten Night Stalker bude na supporta nebo na offku. Nejsem si jistý, jestli Papi je ten, který hraje, nebo Papi vyhrál Dazzla, jestli Pileda je ten, který hraje Night Stalkera. Moc tím nejsem jistý, takže možná spíš pro Miseryho Night Stalker a teď tady přijde ten druhý support.
5 seconds remaining. A nebo by se to úplně mohlo otočit, mohla by být support Queen of Pain, nebo teda offline Queen of Pain s... Takhle, offline Queen of Pain s position 4 Nysokrem a Dazzle supportící Gyro, Gyro na topu, která by teďka přišla, která by docela zrušila tu tombu a úplně zrušila její efektivnost ve fightech. I to by mohlo přijít, samozřejmě by Team Secret měli docela greedy lineup a je potom otázkou, jak by byli schopní ho využít. Rozhodně si myslím, že Gyro je tady high priority target pro oba dva týmy. OK. Je to Tide Hunter. A proti tomu Carry and Damage. Máme tady celkem netradiční picky, který bych nečekal. Speciálně to Tide Hunter pro Miseryho na tu ovku bych hádal. OK, Secreti vytahujou nějaký tajný čachny machy, tajný strategie. Zajímavá volba, takže uvidíme Envyho Carry Queen of Pain. O tým mám docela úplně ne tak pozitivní mínění, protože jsem to snad viděl dvakrát a ani jednou to nebylo úplně ideální. Je docela problémový. A pak nakonec Dezo, to znamená Pylight Dye na Nice Talker, to jsem taky ještě neviděl, takže to budu taky pro mě premiéra. Přichází rychlej port na tu ovku od Riora, opět si tady položí tuto wardu, tak mně přijde, že to je base portu, ale dokrát jí možná dá trošku deep. Ten nakonec dobrý, tak super. Tak port využít, teď v kudy dobu dojde zbytek jeho itemku, který tam chce. Je vidět, že tady přišel ping od Miseryho, takže možná čeknul replay a zjistil, že ten další položil tu wardu sem předtím, takže Už tam spěchá Pylight Dye se Sentrinou. Možná tohle bude ten cíl, kam jí položí. Je to tak? Je vidět, že si čekli replay, viděli kam to položil minulou hru. Teď ten Darcy trošku outsmartnul tím, že jí položil jinam. Pylight Dye vesnu Sentrinu, zbytečně. Zároveň si tady položil tu observeru na linku, aby si toho Darcy tam mohli kontrolovat. Mezer začíná s 2 vangama a 8 tangama. A ty ovce, to bude podle mě linka, kterou si sledovat nejvíc asi, protože mě zajímá, jak Misery to bude hrát, toho Tidehuntera, speciálně proti prostě anti-mageovi. A Winterverně, která docela toho Tidehuntera bolí, protože Tidehunter má dost HPček, aby ten Artiborn dával extra damage. Nakonec si hrdi nebudou chtít kontestovat spodní runu, spokojí se s tou horní runou pro výhu. A vidíme celkem pro mě zvláštní wardu od Minensky, která je docela deep. A když se podíváme na její vizi jako takovou, tak dává samozřejmě vizi na linku, ale čekal jsem, že ji budou mít víc posunutou na extra vizi. A tady na midu nám přichází jak Undying, tak i Pylight Dye na to, aby zajistil nějaký first lazity, nebo aby pomohli s first lazitama. Vypadá to, že úspěšnější v tuto chvíli je Undying. Protože zajišťuje toho poněkud trošku víc. Speciálně s tím jeho vysokým base damagem si může v pohodě denájovat ty creepy. Ty výhoby, který má jenom 55, tak ten Undying se 70, je na to mnohem líp. Tady ta Vidrenčerka má 63, takže ty apostolá z animačka je výborná. Dole ale Misery ho bude podporovat Papi evidentně. Tam bude nějaká ta dvojlinka. A Envy bude ten, který bude na to zůstávat trošku solo. Měl víc expu, tak úplně docela self-sufficient v tomhle tom. Může na té lince v klidu zůstat. Ten hrát na toho výhu je docela velký, ten fokus od toho Undyinga plus Undying má ready soul rip na dvojice, aby dal ten extra damage tomu výhovi. Ale výha tady vyrejzoval ty lázity.
a nějaký ty extra duše, už má trojku, už má ty dvojkový Daisy, takže ten už je v pohodě. Tím dole, docela v anti-mage problémech, přes ty heal bomby, plus přes toho, ten Ironhorn, protože od toho Tidehunter tam dostal docela slušný bomby a už tam musí přerotovat i Undying, tohle proti týhle z té dvojlince Secretu. Hej, Darcy se tady snaží o nějaký skipování creepů, aby co nejvíc nahitoval tu věž. Měl by si dávat pozor, protože už tam přichází Pylaida, takže to dostatečně brzo stáhne. Tady ta Observerda teďka pro něj bude dělat divy, co se týče toho Nightstalkera, hlavně i pro ten mid, který bude přesně vědět, kde ten Nightstalker se pohybuje. Ten Undying, jak by řekl Johnny, by tady měl být kreativní pick. Myslím, že tady bude nahitovaný tím Arctic Burnem, plus tam je to DDčko na tom Undyingovi. Není tam ale žádná tomba, plus papy healy. Papy tady teďka bude stakovat ty enchanty. To bude jeho práce na té offlince, aby Mizery mu pomohl co nejvíc vysnowballovat potom. Zajistit díku, možná i zajistit mekáč. Jinak tady Pilot se teďka stará o Darkseera, aby zajistil co největší formu Envimu, který v tuto chvíli dominuje, co se lází tu týče. Zároveň i Víha, který byl na začátku trošku vyhrasovaný tím Undyingem, tak v tuto chvíli je na tom víceméně stejně jako ta Windrangerka na tom midu, co se lází tu týče. Tady ještě hezky podnajel ty dva creepy, basenutý víceméně powershot, který se je snažil zajistit, ale nepovedlo se to. A teď už v tuhle chvíli ten Shadowfiend má velký base damage a už víceméně teďka tu windu nebude pouštět moc k těm lázitům, krom toho powershotu. A tohle už Mizery zůstal solo, Papi tady stakuje teďka v lese, big camp pro svého Shadowfrienda na midu. Mizery si jde pro runu a tam bude rychlejš Winter Viverna. Teďka tady ale bude blokla, nemá tango. Ta smutná Viverna. Přijde tam někdo vysvobodit, měl by tam přijít vysvobodit podle mě ten Undying. Už tam přichází. Teď nevím, jak se mi to povedlo vyskoutovat, že tam je blokla, ale přichází tam Pylaidai. Ale Undying už taky přichází s tím tangem. Viverna vysvobozená, achievement unlocked. Ale tady Pylaidai s rotací. A přichází první noc. To je čas, kdy ten Nightstalker je schopný udeřit. Tady hezká agresivní deep warda od něj. Ten Dezel na začátku zajistil tomu Tidehunterovi nějakých těch 6 lázitů na té lince, takže ten je celkem teďka v pohodě. Má ty dvě manga, takže ten nemusí mít problém v tom, že kdyby náhodou se dostal nějaký problém, může popnout Mango, může popnout Reliber, Anchor, Smash a může snížit ten damage, který jsou mu schopný ta dvojlinka dole udělat. Vyjáme na lázity, tak jak Envy, tak Víha nám už tuto chvíli uskakujou jak tomu Anti-Mageovi, tak i ty Windrangerce. Offlineři jsou na tom vyrovnaně. Pylaida se nezdává, hantí dál. A měl by si dávat pozor na tu Windrangerku, která může dorotovat a když tak toho strestat. A zatím Space created pro něj. Jen má 12 goldů na účtu, začal s botlou, to by teďka asi předá Papimu, aby mu šel pro tu runu, nebo si pro ní půjde možná sám. Or not. Hoj, Čechy. Tak Invis od Nightstalkera, uvidíme, jestli se mu povede setupnout nějaký gank. A Mil se tím bere v uvozovkách free XP, protože Shadowfiend si šel vyfarmit tady ten triple stack do big campu, double stack medium campu. Tady má připravený další double stack.
na akorát dvě raisy, akorát že už mu došlo mana, takže Plný Shadow Fiend musí jenom vyreklikovat a pak půjde zpět do base. A Pylade využívá toho prostoru, který mu v tuto chvíli ten Shadow Fiend udělal. A mezi tím levelí na midu. První dost nějak nevyužitý, tady se nám připravoval nějaký gank na Miseryho. Misery je úplně bez many, přichází tam i Tomba s účkem od Anti-Mage. A to je first blood pro Minesky. Víme na Enchanter, tam je zatím jenom double stack, takže tam žádný moc ketchup. Ten Tidehunter potom mít nebude, samozřejmě nejdřív potřebuje mít aspoň ten level 7, aby to mohl reliable farmit. Radan pokračuje menším farfestíkem. Ale myslím, jsem kill na topu. Envy, Sonic Wave a Scheme of Pain. Vypnul to DS-ko na použití všech svých spellů. Ještě dojde pro 8-minutovou runu. A top. Ale dále si dohání tu farmu na midu, spíš ty expy na midu. Mezi tím Undying dělá úplně to samý, zatímco Windows si šla farmy do lesa. Teď přichází Shackle, ten nelačne, je tam i Tomba. Docela velký burst na Pylada je, ten půjde dolů spolu se Savoripem, který zajistil tam ten extra damage navíc. Plus ten Focus Fire stačil na to, aby si sebrali kill na Pylada. Misery, stále jenom double stack enchantů, už má level 7, takže teď vypadá, že by si to chtěli farmit, ale je to pro něj efektivní, ale zároveň není. OK, jenom arcany. Takže by tam potřeboval minimálně ještě tak 1-2 stacky na to, aby se mu to extra vyplatilo. Tady nenechá Darkseedovi napulovat creepy a bude ten, který si je teďka pofarmí. Teď tady ale zároveň přichází Ion Shell na Darkseed a ten jde zajistit ty lázy, ty zajistí tu extra farmu, ale Envy si tady bere toho Big Creepa. Zároveň na middle přichází zase nějaká výměna názoru mezi Undyingem a Nightstalkerem. Tady si Pylada opětně dává pozor na to, jak moc může overextendnout nebo ne. Minule na to zakapal, tomu to může stát znova. Zatím výha nechává Pylidaovi expy na midu a jedu si farmy les, tady si staknul znova camp. Farmím přes ty raisy celkem efektivně, tam vidíme, že bude začínat se Shadowbladem, bude to ten hantící Shadow Fiend. Nebo to teda ani Mekáčovej, ani ten Psychovej, to vydáme. Ale to Kranichu hantící. Podíváme na ty lázy, tak výha silně dominuje. Carry časově na tom v pozovkách vyrovnaný. Potom tady máme tu Windrangerku, která když si posunáme s tím SFkem, když bychom se měli porovnat role, tak ta má o polovinu méně creepu. A Tiden tady na tom celkem dobře, tady už přichází ten triple stack těch enchantů. Musím pomůže papy, ale pomůže mu s tím tak, že tady vyfarmil ty dva triceratopce, neboli Thunderhide, neboli ještěry. Trošku mu snížil tu farmu v uvozovkách a zároveň sám sobě zvýšil, takže všechno v pořádku. Teď to vyfarmějí, snad se jim to povede vyfarmit ještě před... OK, nepovede se jim to vyfarmit ještě před... Tady výha přichází s Invizem a tady je ta Sentryna, která ho odhalila. A ten Antimage byl schopný odblinkovat. Takže teď už tam žádnej ten surprise efekt té Shadowblady nemůže přijít. Ale jestli se výha snažil to hnedko zrtovat dolů, hnedko sebrat kill, tady na topu nám přichází... Já si rotace od Miseryho, ten má ready Rivage. Uvidíme, jestli teďka tady overextendnou, tohle může být docela velká akce pro Secrety. Čili tam Rivage, plus se Sonic Wave na dva, Blink,
instantně vypnul tady Darkseer, ještě Vinda se nám tady bude snažit utěk. Envy teďka trošku backnul, místo toho, aby fokus, aby běžel dál za Vindou, což pro mě je trošku nepochopitelný, protože ten Vinda na ní docela brzo skončil. A podle mě mohl přijít ještě ten chase s jedním blinkem screamem, tam Vinda by skapala. Teď teda Envy začal chaseovat, čekají tam ola tomba a tohle je overextend ten Envyho, ta Vinda se teďka pokryje ten range, ne, nepokryje. Envy opět začal se mu blink, skáče dopředu, stihne odportit. Envy stihne odportit blink, blinkport. Easy katka, tak Envy nakonec neponešnutý, myslel jsem si, že tohle to už overextendu, když Vinda měla zapnutý Vindra, takže tam Vinda stihne utíct. Ale otočený blink, další scream, tady stihnul bait daleko ve stromkách, znovu jsem otočil blink, blinknul dopředu, odportil. Easy double pickoff, využitá revič hlavně, nejnožitější. Pajla teďka rotuje s druhou nocí už na top, ale on, předtím se to může otočit, přichází Winter Skorsko, ale jde v problémech. A není tam dost damage. Sice pokus o mana void, o nějaký extra damage, ale ten Tide neměl tak málo many na to, aby to dalo nějaký velký damage. A hra se tam trošku rozpadá pro Minesky, když se podíváme na Antwerp, tak obě dvě korka lídujou od Secretu. Před Windou i před Antimagem a zároveň Tidehunter je v tuto chvíli o 200 goldů nad Darkseerem, který už dvakrát skapal na tu Queen of Painu. Podíváme na grafy, tak tady vidíme ten swing po té akci nahoře, po té revidži. Nám to skočilo nějakých 4000 goldů. Když nám to teda trošku vrací po věžce, zpátky na 3000. Podíváme na XP, tak tam to bylo už na nějakých 5000, tam menší v odzokách smyk po té věžce, a tam už se natrží na nějakých 5000, co se týče té výhody pro Secrety. Já ze svého lesa se přesunul do enemy lesa. Ale přichází tady smoke od Minesky. Targetem je tady ten Greedy Shadow Fiend s tím Night Stalkerem. A co když teďka vybere ten gank, dá výhody dostatek času, aby utek, a on bude ten obětní beránek. Ale Pilady nemá šanci přežít, sice popne Nightmaru, mají se utíct, jak jen může snažit koupit co nejvíc času, ale přijde vákuum. Pilada umře, ale to je tentokrát pro Secret je OK. Tam i dokonce vyšel tak, aby Výha stihnul odejít a Výha by byl ten target, který Minesky původně chtěli a který by pro ně byl ten velice dobrý pick-off. A budou se muset spokojit nakonec s tím Night Stalkerem. Zároveň na to podám, berou ale hodní věž. Envy teďka krásný řekl na něj. Spolu s Mintuskurskem, ten Envy půjde dolů. Envy šel dolů. Mizery uvidíme, já myslím, že na něj už nebudou mít dost damage v tuto chvíli. Ale rozhodli se ho chaseovat dál. Zároveň přichází defensivní prost od Výhy. Ještě hezká ravič, bude tam vajdnutý Učko. Ne, Učko nebude potřeba, přijde tam jenom Razy s Rektikem. Bude stačit. Bude otočený gaš na tou Winter Wyvernu. Dva Razy, Winter Wyverna nahitovaná, ta nemá jak utíct. Ale ne, má otočený Arctic Burn, který zajistí dostatek času na to, aby stihla utíct. Ještě tam plivne ten Splinter Blast, aby se vysmál teďka Secretum do ksichtu, jak je dobrá, že stihla utíct přes ty stromečky. Žádný stres. Zatím 15-minutový pick-offnutý BF-ko na Antimageovi s Tredama. Celkem OK timing. Já teďka začne, co se týče toho networku, konečně ketchupovat. Mizer už má ready mekáč k těm Arcanum, takže tam je ten jasný build toho mekáče, teď tam bude pracovat na tý více. Takže jak oba dva offline v tuto chvíli už mají ready mekáč, ale nemají ready mekáč, Darkseer je docela podfarvený, když tam to zakoukám. 15-16 minuta, stále tím jenom headreska buckler. Nějakých 500 goldů od mekáče, takže v tuto chvíli mají Secret v teamfightech výhodu. Za prvé healy Dezla, za druhý Grave Dezla, za třetí mekáč. Přichází ale Winter Wyverna, která tam hituje z toho highgroundu. To by si měla hodně rychle rozmyslet, protože tam přišel minus armor na ní. A easy věž pro Secret pick off. Ještě Vinda se vrala DDčko, to by měli možná Secreti respektovat a v klidu si backnout. Že ta Vinda tam teďka je schopná vyházet docela slušnou dávku damage s tím fokusérem, s tím DDčkem. A Secreti se rozhodli pro Roshana, a to si nejsem jistý, jestli pro ně teďka v tuto chvíli je to nejlepší rozhodnutí. Nemají tam úplně ani moc velký right click.
ten výhaz sice ten rifle dává a ten Titan to může tankovat, ale nikdo jiný to nedává a plus tam teda je medailon, OK, já jsem říct, že není medailon, ale tak evidentně medailon je, takže měli by šanci ho dát. A trvalo by to relativně dlouho tím, že my dneska jsou grupovní na midu, aby mohli mít potenciálně problém, protože u Roshana mají trošku špatný fight v tom, že tam je vákuum vola plus ještě ten, přichází Tomba, to bude instantně zabitá, ale přichází zároveň hezký stáhnutí na 4 combo, intervivérny s Darcy, teď mám lag nějakého důvodu, takže nevidíme tým fight, což je škoda. Ale vypadá to, že my dnesky nebyli schopni nikoho sfokusovat. No fightus, tady Papi ještě uteče s Gravem, bude nakonec zabitý i luskama. Tady ještě Vajda pro tý účko spolu s Envym a s jeho Sonic Waveu. Spečetí život Undyinga, takže zatím tady 3 je za jednoho. Stále dobrý pro Secrety, ale přišel tady to hezký kombo, tý Winter Verny s tím Darkseerem. Ale nestihli dostat damage, já jsem to měl nějakým způsobem lag, takže ten fight jsem bohužel trošku prošvihnul. Ale... Nestihli to sfokusovat dostatečně, neměli minesky dostatek damage na to, aby z toho dokázali využít. A trade jenom 3 za 1. Pro Orchida teďka na anti-mage, tam není ale Sonic Wave, takže anti-mage stihne odprtit do báze. Kdyby tam byla Sonic Wave, tak anti-mage je mrtvej. Ta Orchida na tu kopu v této chvíli je hodně dobrá. Protože... Antimage teďka místo Vladimíru musí rašnout tu mantu a to taky tak dělá. No, trošku omezí ten sustain v tom lese při tom farmení. Zatím, Secret nám tady grupa plně Roshana. S tím Merylenem mají dostatek damage. Ten Titan to může tankovat, sice by to trvalo trošku díl, ale už se nemusí pát toho komba, proto si dovolili teďka pro Roshana. Teď tam tady ale letí Viverna položit Vardu. To nakonec nepoložila, takže jenom casualně prolítla. A baitla centru, takže to byl celý masterplan od Viverny. Vidíme, že Sigrid tady udržou v vozovkách Deep Wardy, tady ta zajistila Roshana, tady ta Deep Warda zajistila ty fighty na midu. Sigrid nám opět gripapujou na topu, mají Ready Revitch. Tady by možná mohli potkat Windrangerku, tu potká Pylaida, na podloži teďka Vardu, teď oni vědí. Přichází tam ale Silence instantní, ta Vinda nestíhla zapnout Windrun. Když tam přichází Tomba, ale to nebude stačit, ta Vinda půjde dolů. Tomba bude ještě sfokusovaná. Chvíli seberou, tady nám stihnul ale Undying odportit. Ale Vinda je teďka velice, velice dobrý pick-off pro Secrety, to je víceméně druhý netušnější hrdina od Minesky. Děláme na grafy, tak 7500 v expect pro Secrety, na goldy, tam se to taky nějak blíží těm 7500, takže menší rych tuhle tu chvíli pro Secrety. Ale oni teďka mají ten engine speciálně na tom Shadowfiendovi, který si může jít pro ty věže a nikdo ho nemá jak zastavit. Samozřejmě Secrety musí tuhle tu chvíli respektovat to high ground combo s Wallou a nebudou se pouštět do nějakých šílených pushů. Kdo si jde pro ty T2, to byly ty objektivy, které budou s tím prvním Aegisem vzít. Potom samozřejmě backnou, budou farmit, počkat si na další Aegis a pak až teprve budou snažit o nějaký pick-up high groundu. Tady další problém, jak tam přišly porty. Tady ho najde Pylaidai, přijde tam Silence přišel. A zpomalení od Voidu a teď tam 4 Dykling od toho SFK spolu s jednou Razou a Darkseer půjde dolů, bude vybraný. Tady... Antimage trošku za liniema té jedniček. Je připravený katovat Creepwaveu, aby zabránil co nejvíc puši Secretu, co může. Možná Kurýr bude ten target, je tam ta pingovačka, tady mají tu Vardu. Ten Kurýr letí hrozně pomalu, protože má v sobě botlu. Ta je prázdná a ten Antimage tady teďka si počká, jeden right click bude stačit, aby si zajistil ten kill na té botle. Vidím tady nám Secrety rotuje zase na top, kde se snaží splitpushovat Windrangerka. Ta port má ready za 3 sekundy. Ta by měla hnedka odběhnout do stromku a portit, jakmile bude mít příležitost. Je to tak, popuje Windrun, utíká, co jí nožičky stačej. Tady teďka hezky čukla doprava. Ale přišel tam Weave od Dezla, který dal dostatek vize. Na to, aby Pylaida je tady objevil Windu, zrušil jí přes Void port a tohle je další velký pick-off pro Secrety.
teď Kursko nabídu na Mizeryho. Tam jsou čtyři z týmu Minesky. Mizery má tučně, přijde tam Revič. Spus! Sonic Leola 4. Tohle se může nepřímě otočit proti Minesky. Už tam rotuje i Pilei Dai. Silence na nejdůležitější target v tuhle chvíli, což je Antimage. Přichází tam, ale nemají dost damage. Antimage stihnul odblinknout, stihnul odportit. Ale hezký kombo od Secretu, Revič plus Sonic Leona 4. Neměli tam ještě tu potřebnou malou dávku toho damage navíc, který by jim zajistil víceméně ultra kill. A kdyby tam přišel třeba dvě Razy nebo Učko od Shadowfinda, tak měli prostě ultra kill. Tak jen v pohodě zajištěný. Vinda konečně nám dofarmila Aghanim, takže teď tam ten focus fire bude reliable damage. Jenom pracuje Antimage na Mantě, tu má dofarmil za 400 goldů. To je teďka pro něj velice nutný pick-off, speciálně proti Orchidě a proti Nightstalker Silencu. To jsou teďka pro něj dvě největší hrozby při splitpushování a při jakýkoliv akcí. Můžu dělat. Jo, dal Silence do kostky, jo, je to tak. Teď Pilei Dai tady jedním voidem forcne Antimage back. Než má ready Ultimate Orb. Tam už je Redemanta, takže teď už může být víc safe, co se týče těch potenciálních gangů. Nakonec se rozhodnou pro Pilei Dai, potom jdou tam, musí lečnout čekl. Ale Pilei Dai stihne backnout, zároveň tady se připravuje smoke od Secretů. Tady najdou možná Antimage, přichází tam pingovačky, ne, Antimage odblinkne tady do stromku, tady se prokouše Battle Fury. Port má ready, blinkne teda ještě dál, aby byl extra safe a teď až teprve bude portit, anebo tady počká na to, aby katnul kýpilu. Tady odhalil smoke, papi pinguje, nemá ale ready weave, mezitím, reclaimnutý Aegis od výhy. Ten Secret nějak extra nevyužili. Lupa postavila BKBčko po té Orchidě, to je i ten další pick-off. Tímto tady máme Psycho, Dominátorku a Casualní Talisman, takže tady bude ještě teďka motýl. Tady letí kurýr, možná Envy ho snipne, zároveň tady má Silence, ale Manta popnutá, to znamená, že teď si neměl jak ten Silence udat, teda Antimage. Papi tady bude pracovat na Solarquestu, to bude podle mě jeho další pick-off. Mizery už má ready Guardiany. Tady VH připravený na topu, vidíme, jestli se mu povede vajnout celý účko, ale ne, je tady Sentryna. Nepovede se mu nic. Tady namiru nějaký šekl na Papiho, přes creepa. Easy pick-off pro dvě korka od Minesky. Papi neměl šanci tohle přežít, tak na ten šekl lečnu. Ale tady přichází nějaký pingovačky na top na Shadowfienda, ale tam bohužel podle mě není šance pro Minesky nějakýkoliv pick-off. Mizery tady fejkuje gaše, aby forcnul nějaký blink od Antimage, to se mu nepovedlo. Myšel tady skáče do lesa Secretu, není se na nějakou extra farmu. Opnutý dokonce i Manta, aby tady katnul horní creep wave. Bude portit pryč, mají moc jak zrušit, nemají. Nikdo nebyl dostatečně blízko na to, aby mu to mohl zrušit tomu Antimageovi. Je tady agresivně farmí v lese Minesky. Může se to dovolit, má tady to BKBčko Blink, takže ho nemají moc jak zfokusovat krom Victor's Curse'ka a do nějakého šeku. Takže pokud bude dostatečně rychle, pokud bude mít ten čas reagovat, tak by ho neměli být schopný zabít. Undying je celkem chudej, je to ten position 5 v tuhletu chvíli, má jenom Arcaney. Tím co ta Viverna, ta Mardy Glimru, ještě navíc k tomu, takže to je trošku na tom líp než ten Undying. A teď se si jít něčeho neženou, v klidu si farmě co můžou, připravujou Minesky o jejich reliable resources, což je jejich les, což jsou ty linky, kde oni se musí bát a nemůžou tam úplně volně pushovat. Antimage dělá co může, zadejskat toho speed pushování, snaží se katovat creepwaveu, jak jen může. Když teďka počkají na toho dalšího Roshana a s tím si půjdou pravděpodobně dolů pro tu T2 a pravděpodobně už pomalu budou hitovat i bázy.
Podle mě nic moc už jim nebrání v tom, aby se proto rozhodli. Minuta 50 dorušená, teď tady bude vybraný Mitrver na midu. Sice hodil Ventus Kursko, ale tomu nijak nepomohlo. To si nějak nezajistil ten kill. Tady rozjedí na anti-meče, ten ale popuje manty, instantně rozjíždí. Tady Mizery, skočil k Mizerymu. Uvidíme, jestli na to popnou i Revič popnou, či je tam další Silence možná, nebo Silence ani nebude potřeba, či je tam Heal Bomba spolu se skokem od Envyho, který to pokryl dalším screamem a easy kill na anti-mageovi, což je velký pick-off v tuto chvíli pro Secrety. Já teďka tady agresivně, je tady připravený Undying ho potrestat, ale přišel tam ping, to znamená, že Vihas je vědom toho, že tam něco nehrálo a že tam byli připraveni ho nějakým způsobem punishnout. Jeho greedy play, vidíme jak Darkseer, tak i Undying byli připravený pomoct když tak Windrangerce, nebo nabejtit na Windrangerku a potrestat toho Shadowfienda, kdyby byl moc greedy. Víme, že tady Dominátor nutým creepem si hlídají toho Roshana, který se nám spawnuje za nějakých těch 50 sekund. A to Pylade dá nám pomalu už farmit ten Aghanim. Viděli jsme, že v minulý, že byl z hlediska Menesky po té jejich dobrý lejny fázi. A ne, dole bude tím rozdíl, tak tuhle tu myšlenku podržím. Vidíme, jestli jim podaří najít toho Undying a Papi už tam přichází. Hodí ten Weave, nehodí ten Weave, Undying stihne odportit. A vy dokončit tu myšlenku, tak v minulý hře Position for support od Minesky byl schopný ten Aghanim pick-upnout v 28. minutě. Víme, že Pyladovi to bude teda trošku deal. Přichází masivní porty dolů na to obranu té T2. Skrytí to budou respektovat. Přichází dokonce i Tomba. A v klidu si backnou. Ještě nějaký scoutovací powershot. Tohle to podle mě Skrytí nebudou chtít fightit. Nemají ready damage. Plus se nám teďka spolnul Roshan. Oni o tom vědí kvůli tomu Alpha Wolfovi. Měli si počkat, tady přišel Denai na tu věž. Podle mě teď pro Skrytí je nejjednodušší si dojít pro toho Roshana. Samozřejmě stále musí respektovat Tombu, stále musí respektovat Wallu s Winterskurskem, který v tak malém prostoru jako je Roshan může být celkem zhoubný, speciálně pokud by se povedlo vákounout tady na ten high ground třeba. To pro ně mohl být problém. Samozřejmě, ale zase na druhou stranu, pokud si tady postaví třeba Pylade do této cestičky, tím pádem Minesky nejsou schopni tam přijít ve smoku a překvapit Secrety. Navíc DDčko ještě na Envy sebraný a ten Roshan padá hrozně rychle spolu s tím Solar Crestem, s tím minus armorem. Výha bude Aegis Carrier, ještě dodělaná Butterfly. Ten Shadowfiend je teďka hrozně silný, hrozně tlustý. Pylade už dodělal konečně ten Aghanim v 29. takže podcenil jsem, chtěl jsem ho trošku v uvozovkách flimout za to, že ještě to nemá, nebo v uvozovkách flim. Chtěl jsem říct, že Minesky ho měli minule rychlejší, ale 29. minuto, zpoždění 1 minuty, to nic neznamená. Jasika může v klidu hitovat tu T3, nemá ho moc co zastavit. Samozřejmě musí si dávat pozor, Papi ho teďka si v klidu vyhýluje. Je tam ještě nějaká urna, urnu by měl mít tady Pylade, aby ještě výhub dohýloval do full hitpointu. Je to tak. Uvidíme, jestli budou nucený trojková, zaprvé je to jenom trojková tomba, to je pro mě první překvapení, za druhý uvidíme, jestli budou nucený Minesky položit i nějak defenzivně natolik, aby aspoň odpušovali tu creep wave a Secrety měli problémy sfokusovat. Focus fire na výhou, tomu nedělá vůbec žádný damage, protože je tam ready to butterfly, je tam ten 35% evasion, ta Vinda mu absolutně nic nedělá, absolutně nic. Je tam ten Solar Quest na něm ještě k tomu, takže další evasion o dalších 25% zvýšena. Nic, absolutně žádný damage s Focus Firem. Tady stažení vola na jednoho. Tady mezi tím vybraný Undying, který tam se snažil něco dělat. Padají nám Raxy. Nic teďka nebrání Secretům, dojít si v klidu pro další stranu, tady si odpušou tu creep wave. Mezi tím tady vepředu ještě anti-mage problém, jak je samozřejmě, ale Envy trošku podcenil situaci. A bude nucený popnout, nebo to BKB měl podle mě popnout už mnohem dřív. Popnul až moc pozdě, mezi tím tady vepředu. Shadowfiend vybral Winter Vivernu. A nic teďka nebrání Secretům, jít si další stranu. A řekl bych, že během dalších dvou minut bude konutý GG. Ty dovolím to tu chvíli předpovědět.
Bezvýhodné nejsou v tuto chvíli Minesky schopný fightit. Ten nemá dost many. Tady přichází ještě Blink Revič. Zabitá Vidrangerka, buyback od Antimage, ten se snaží něco udělat spolu s účkem na Envyho. Možná se berou jenom Miserio, teď hezký snažení na 4, není tam ale žádný follow-up, vola na cooldownu. Teď tady nějaká zónovací Tombstone, tu si v klidu pokryjou. Papi to tam teďka všechno pomalu pohýluje. Další tak si dole. Nic teďka nebrání Secretům, aby si došli ještě pro horní stranu. A nebo to úplně backly. Nemusí nic riskovat, nemají manu, jsou nahitovaný, Vegas teďka vrhne do rychle se spolu s Pylidem, počkej si na to, jestli jich teammeti zregenerujou, půjdou si pušnout tu horní stranu a počkej si na ty mega creepy a to bude první plně GG. Tady navíc ještě DDčko, připravený pro kohokoliv, kdo tam půjde. Tady výhá, windupuje účko na anti-mage, to ale nedává dostatek damage, popuje mantu, ještě wordblinkne. Ale hezký pokus od výhy, může si to dovolit, nic z toho nakonec nebylo. odpušuje si spodní linku, potom přestra velký naporti nahoru. Je mu jedno více mě, že nebude mít dost many, protože má Aegis, to znamená, že jakmile Aegis bude popnutý, jakmile on skape při tý pušování tý té trojky, tak bude potom tam s full mono s HPčkama. Navíc ještě teďka popnul, má už ready MKBčko, to bohužel pro ně nemá kam dát v tuhle tu chvíli. Potřebuje se něčit bavit toho Aegisu, aby měl ten volný slot. Hej, ale přichází speed na Vivernu, chtějí udělat nějaký Ventikursko, ale to jim nevíde. Lime Cape skončila. Tady možná Envy si tady někde vybral Windrangerku. Ale tady chtějí nutně zainicovat, ještě asi ale silence na to Vivernu. Revič není, Viverna stíhá útí, tady mezi tím nám zepředu skapal Darkseer. Pokus na Envyho. Má damage. Tam ale není šance, Envy už má AC. Zabije anti-mage a je to GG kolnutý, bez toho aniž by vůbec kdy se dotkli ještě té horní strany. Takým jasný snowball, se podíváme na XP 25 tisíc, na goli už tam taky bylo přes nějakých 25-30 tisíc. A celkem jedno, tohle to byla už celkem dominantní hra od Secretu oproti té první hře, která tam měla trošku klopítnutí od Secretu. A Secreti se tuto sérii berou 2-0. Pokračují v tom Winners bracketu tím co Minesky jdou dolů z bracketu. Podívám se, jestli už někdo další bude coverovat další hry, buď Johnny nebo AR Studio. Best of threes. Mezitím se tady oficiální stream postaral.